ty jsi se mohl hrát v kontejneru. Kontejneru, já to ani neřeknu. Jo, pište, jo, vlastně jo, pište si tam, co chcete, dobře, já nemám číst, to je jedno. Ty jsi se mohl hrát v kontejneru. To je první video, který byl vydaný dnes. A je poslední. Chtěla bys něco jako posledního říct? Že se nebudeš hrát v kontejneru. Jo, tak já bych chtěl říct, že se budu hrát v kontejneru. Ne, to je poslední video, tohle, to je poslední video na mém kanále. Tak něco pěknýho můžem říct, anebo táhněte do prdele. Nebo ne, no počkej. A jdu radši sbírat mandalinky. Běžte sbírat mandalinky. Ty, jo, já nebudu repovat, že samozřejmě, to vám takovou radost vám neudělám, jako. Chtěl jsem ještě jedno něco říct k jednomu člověkovi, kterým jsem viděl včera, že udělal video. Jako jo, ty. Jo, vlastně já můžu říct jeho jméno. Štěšek Počmáranej se jmenuje. Jo? Jo, takhle, ha? Ty jo, ale hele. A normálně Pavlinka začala. Co? A jdeme, žádný zastavení. Jo, a jo. Já jsem myslel, že jsem hrál v těch kontejnerech. Počkej, to jenom na to natočím. Sleduj to, tyho, a my nemůžem. Ale tak počkej, jenom tady vidím jednu věc. Opravdu, a jdu. A jdu pryč. Počkej. Je, já myslím, že to je Jamajka. To je Jamajka. Nech to, nic tady, nedej tady bordel. No, ale to není hra v kontejneru. A pojď tady ještě, počkej, já už jdu. Tak dobrý, jo. Takže se sem podívám příště. No, pak jdeme okolo rybníku. Aha, pak my jdeme okolo, ale já se sem kam jestli dostanu, že jo. No, jsem to chtěl říct, no. Takže ukončím kanál. Mějte se pěkně, skládejte básně třeba. To nemůžeš brát, je jejich. Co? To není kolem. Ne, to nemůžu brát prostě. Je to kolem toho kontejneru, to je jako když to tady zahodí tady. Ale to je jasný, kam. No dobrý, tak já to brát nebudu, ale tu jamajskou kynu bych se mal vzít. Tak bych jako. Jsem aspoň nedělal bordel, co to vytáhnu, když to tam a už je tam čupac. Ne. Jo, já jsem to viděla. Teď jsem to vrátil zpátky. Vrátil. A ne keke, ne keke. Vrátil jsem to zpátky do toho pytla. A i ten pytel byl zase, tak se rozdělil, no tak. Jsi stejný jako všichni, děláš okolo sebe čurbes a je ti to jedno. To jsem moc nepovedl tohle. A takže. Říkám, ty si nebudu mít čokoládu. Budu mít čokoládu, tak jsem to chtěl, jo. Jestli nebudu mít čokoládu, ti rozbil držku. Budu mít čokoládovou. Budu mít čokoládovou zmrzlinu, náhodou by se náhodou neměl čokoládovou zmrzlinu, si koupte čokoládovou zmrzlinu, protože jinak vám někdo rozbije držku. Jo. Nic, nejhorším zdrhačka. Normálka zdrhačka, nejlépe do lesa, že jo, mezi stromy. Zjistě, že Pavlinka se tam nevykroutí tolik, tak rychle. Jo, protože nemá takový smysl, levo, pravo, takže jako vzdrhneš úplně v klidu, normálně. Nejhorší je, že tady nemám teď les, jo. Ale tady vidím strom, tak mám stačí běhat kolem stromu. Prostě, asi. Jo, ta žena prostě, jo. Bude čokoládová. Bude čokoládová. Kdyby nebyla, tak bude čokoládová. Se bojíš, je? Bude čokoládová prostě. A jestli tam nemáte čokoládovou, tak uvidíš. No, tak můžeš, když tak a ty tam dojdu. Autobus pojede. A jinak jedu autobusem pro čokoládovou. Jo, a furt. Tam jsem já, jo? Já musím být hodná, protože já nemám penízky. Ale, abych tam nebyl, no. Ježiš, já jsem nezal penízky. Tak tady budem tak. Řekneme, že pak se stavíme. A už sem nepůjdem. Tak vezmeme celý kýble. A řekneme, že to do chvilku donesem a už sem nepůjdem. A ty taháš peníze. Takže jo, to by šlo. No? Já se schovám dolů, víš? Já vemu zmrzlinu a zdrháme. Já se schovám dolů a vezmeme si se zmizla. Ty jo, a jo, a já zdrhnu. A řekne, tyjo, tyjo. Takže sejdeme se kde? Je to jasný, sejdeme se kde? Kornouty potřebujeme. Jako polička. Ne, doma se sejdeme. Takže třeba 50 kornoutů, ať nám dá. A to bude už divný, si myslím. Musí kýbl zmrzniny. No, já to nechám puštěný, jo. To je úplně jedno, to říš. Čokoládou, to jsem mluvím teďka čokoládou. Čau. To ty tady to celý to zruším. Kdo? Je to ta bouda. Takže teďka sleduju, jo. Sleduju čokoládovou, tak sleduju, jak už jde. Vondelka. Dobrý den. Máte čokoládovou, prosím vás? Ne, nemají, to vidíš. Višňový sorbet. Tak teď nevím ten. A okurka to snědá. Tak co si dáš? Nemají čokoládovou, no. Nemáte čokoládovou schovanou někde? Máte čokoládovou polevu. Ty jo, no, tak to si dáme. To
do nějakého teda většího kornoutku bych doporučila, aby to všude jako nestejlo. Jo, no. Já si dám vyšňový sorbet malý. Ale nejde ti koládová. Budu si muset koupit na večer. Děkuju. A pro vás? Pro mě nic. Jo, tak já si dám třeba... Máte pivo? Jo, vidím nějaký. Tak mi dejte třeba toho gambáče. Ty, to je sladká, to jsem neměla dělat. Takhle všechno? No. Tak 54 poprosím. Šedesát. Můžete hledat. Jo, taky děkuju. Mějte se, hezký den. Jo, pivo, jo, vidíte to. Ty jo, tak musím... Ne, musím tady pozdravit slyšenou z bezmrzny, já jsem chtěl mluvit, že aby nevěděla, že tady natáčím, že jo. Super, ještě mě upozornila, že mám pivo, že jo. No. Takže jdeme na koloběžku? Ne? A kam jdeme teda? Musím se projít, jdeme zpátky. Jdeme se projít? Tak jo. Takže my se jdeme projít, takže to se jdu dál, ještě teď tady budu povídat nějaký blbosti, jo. Čokoládová a je strašně sladká. Ty jo, kluci tady hrajou fotbal, bych chtěl hrát. Ale brutálně sladká. Jo. A tohle? Je zavřený. Jo, já nemám kozla, protože to má tam akorát gambáče nebo radek asi myslím. Když jsme jít do sámošky, já jsem si tam nějak čokoládku moc pravdě. To jsem nerozdělám takhle. Zkusím si, že bys mě rozdělal pivo. Tak počkej, tak musím rozdělat. Obě ruce. Musíš držet a já. Jo. No já nemůžu mít dvě ruce, že natáčím ještě. Jo. Počkej, to musím začít. Do mě opadne ruka takhle. No nic. Teď jsem slyšel Mikulovického trenéra, řekl, že si chcete, tak se běžte napít. Takže to bych mohl hrát vlastně fotbal. Taky. Vy? Hele, musím to tady přichytnout, jo, protože to natáčím normálně jak největší, normálně hamba internetu. Hamba YouTube. A pojď Pavlínka má zmrzlinu a to je pro mě dobrý. Ale není čokoládová, a už jsem je trase. Natáčím. Já vím. Není čokoládová, no tak já se to nemůžu, že jo. Ale zase poslouchej. Teď jsem to zjistil. Ta zmrzlina ti sedí k šatům. Měl jsem si dát vanilku, fakt. Mně zase jako moc to pivo nesedí k tomu. Ty kus tady trénuje, holky tady nekouká, jo. Tam nikdo nekouká, protože nejsem fotbalista, že? Takže víš jak, no. No, tady, ať se tady. Ty jo. Mníka tam cvičej. Hala, to na mé fakt nechám poštěncou dobu, ať víte, prostě jak to funguje, jo. Teď si prostě chvilku si povídáme, pak chvilku ne. Je krásně. Nevím, jestli z nás někdo kouká na YouTube. Koukáš, lásko, na YouTube? Koukáš, jo? Jo. Já taky musím přiznat. Hlavně... Koukám večer. Večer koukáš, jo? A na koho koukáš? Na Aleši povídám. No. Občas. Koukám na něj, pak koukám na holky, koukám. Jaký holky? Jo, ty holky. Ne. A jak se jmenou ty holky? To je... Ty, jak dělají ty detektivní ty případy, to je hodně dobrý. Na různý. Různá tematika. No ne, ale ne. Ty, jak se jmenou ty holky? A pak na kterými příběhy ještě? No. No to je ono, ne? To jsou ty holky dvě. Na ty už nekoukám, ty mě nebaví. Jo. Jsem si, že nejprve koukáš, já jsem právě na ně koukal, že na ně koukáš. Už ne, už koukám na jinou. Aha, tak to už. Aha, a na jaký? Na jinou, takovou... Jméno? Já nevím, jak se jmenuje, co tam nemá. Takhle. To je krimi příběhy. Krimi příběhy prostě, jo. Uh-huh. A nemá tam jméno. Tohle holka. A taky se koukám na to, co tam meleš o mě. To já nikdy nic neříkám, nic. Nikdy nic o mě. Já především hlavně nedám žádnou ostudu. Chápeš, to ten sunshine. Je krásně, je krásně. Aha, a podívej. Ty máš brýle? Já mám oslepla už. No já taky mám brýle, tak máš jí brýle.
Nemůžeš dát nikam to vyrobit, protože to bude kecu na toho zmrzlinu, to bude hrozný. Proč? Já tě dobrý, prostě. Ty to bez tak nečtu. Já to nečtu, už to čteš, tak počkej, jo. Čítal jsem teď komentáře u Vejra. U Vejra, jo? Jo. Ježišmarno. A proč to děláš? Já jsem ti říkal, že nemáš koukat na nic už. Protože to je ostuda. Já jsem udělal obrázek. Tak, někdy mi volá, takže to ukončuju, chci nechat až pár do konce, co nejdýl, ale už to musím zvednout. Takže se mějte a nazdar kozel.